Míro, Plzeň přehrála Olomouc 10-0, tak jaké to bylo utkání z pohledu gólmana? Tak jednoduché, kluci hráli opravdu dobře, dali 10 gólů, my jsme opravdu od první minuty po ten konec zápasu hráli fakt výborně dopředu i dozadu a kluci blokovali střely, když jsme vedli 6-7-0, takže za to jim patří obrovský dík a doufám, že si to přenesem do dalších zápasů. Zažil jsi někdy podobné utkání v kariéře? Ne, asi nezažil, protože na takové úrovni určitě ne a povedlo se nám všechno a teď my jenom budeme doufat, že se to přenese do toho dalšího zápasu. Pro tebe osobně je to první nula v dresu Škodovky, tak co to pro tebe znamená? Jo, tak je to pěkné, je to první nula v extralize celkově, protože vlastně v baráži jsem žádnou neměl. Předtím v Třinci taky ne, takže je to první nula a jsem rád, že to přišlo tak brzo, aspoň na to nemusí člověk nějak myslet. Kdyby dostal jeden gól, tak zase to přenese do dalších těch zápasů, takže my jsme nedostali gól a budeme na tom stavět do dalšího zápasu. A měl jsi trochu strach v závěru, byly tam trochu ošidné situace, že o tu nulu můžeš přijít? Tak strach ne, furt jsem se snažil jako chytit každý puk a kluci hráli fakt dobře a taky nechtěli dostat gól, takže jako je to hlavně jejich zásluha dneska. A se ti to bude něco stát do kasy, už víš kolik? Ne, nevím, ale za tu nulu se platí líp. Jako, takže je to prostě dobrý pocit a jsem rád za celý mančaft, že se nám to dneska tak povedlo, protože opravdu všichni pracujeme na tréninku dobře a jdem si pro ty výhry a ta prohra v Třinci nás mrzela, takže jsem rád, že dneska se to otočilo a můžeme být na sebe hrdí za takový výkon a budeme se snažit, a je ten zápas v Hradci stejný. Miro, děkuji, obrovská gratulace. Jo, děkuji taky.